Jste tady už? No, moment. Já mám něco říct, jo? No. Já mám poznámky, úkoly. Jinak, abych se představil, jsem vedoucí údajově černý kapely Rud, Karel Jahoda. Takže tady mám trsátka seřadit podle tvrdosti, to už jsem asi udělal. Kytary vyleštit kapele. Basu vyleštit šéfovi kapely. No to si musí dát, to je vše, že jo. A tady je to, takže. Jmenu kapely Rud, vás zvu na festival Aggressive Music Fest 19. a 27. to jest červenec, Pohoří u Dobrušky, bude tam mega kapel, bude to obrovský show, pořadatelé jsou vyzvaní. A my, Rud, hrajeme v pátek 19.7. ve 21.00. Těším se na vás, Karel Jahoda, šéf Úbídové Čedy Rud. Čest,